Zdravím vás, jmenuji se Petr Plecháč a vítám vás u dalšího týdenního burzovního výhledu, tentokrát netradičně v sobotu 24. dubna 2021, lehce po 7. hodině ráno. Zítra mi do toho bohužel něco narychlo skočilo, tak se pokusím dneska spravit tento videokomentář, ale věřím, že opět tedy ukážu to nejzákladnější, co aktuálně těmi tedy hýbe, co rezonuje, sentiment, fundamenty, zprávy z trhu a tu technickou analýzu. Začnu jako vždycky na Trade.cz, tedy v pondělí jsem vydával článek 5 důvodů korekce na akcích plus další vybrané trhy. Také tu je Palladium, nový článek, komodita pro obchodování tedy na burze, pro komoditní obchodníky, pro investory do drahých kovů. Pak jsem ještě teda vydával článek o Nikole, analýza společnosti Nikola. Vidím, že teď spousta zase lidí nakupuje, věří. Já jsem se teda na ní podíval, co je na ní špatně, dobře, jak to vidím já. Elektromobilita, vodík, druhá Tesla, druhý Elon Musk. No, takže další týden, další videokomentář, ten minulý videokomentář jste opět tady trhali rekordy, neskutečné množství lajků a shlédnutí. Já jsem si teda všiml, že mám ty týdenní videokomentáře takové vlny, jeden týden je dobrý, druhý špatný, čili tento videokomentář zřejmě bude ten horší, čili o to více ocením, pokud si najdete čas a pokud se vám bude tohle video líbit, tak tam dáte ten like, případně komentář. Tady jsme třeba řešili, jak se zajistit proti pádu teď toho amerického dolaru. Takže je tady toho spousta. Určitě budu dát za váš komentář, like, odběr za podporu tohoto YouTube kanálu. No a tady ta Nikola, analýza Nikoli, opět tedy nějaké komentáře se tady rozběhly. Je vidno, že to je trošku žhavá akcie, hodně nám vyklesala, jak vidno tady na tom obrázku. No a také jsem teda vybral výherce soutěže na Trade.cz, kde teda už známe vítěze, já už jsem teda s nimi v kontaktu, jinak do konce dubna ještě platí ta sleva 20% na všem tady ty produkty, čili jestli váháte, tak samozřejmě si pospěšte, končí nám tady ta sleva už v dubnu, zas nějaká další, nechci tady plácat třeba půl roku, nebude dána další sleva, tady si určitě počkáte i na nějakou vzdálenější. Rád bych tu ještě zmínil Bitpandu, je to teda pro komoditní obchodníky, kryptoobchodníky, investory, akciové investory, čili vlastně pro všechny, co sledujete ten můj YouTube kanál. Jinak já jsem Bitpandu komentoval už tady v sekci Akademie, nejlepší broker, směnárna a tak dále. Tak tu máte kryptoburzy a směnárny, Coinbase, Bitpanda, Binance, takže Bitpanda tady je zmíněná, případně potom ještě v kryptoměnách tady ty články opět najdete Bitpandu. Čili Bitpanda nahodila nový kabát, tady změnila malinko barvu, Bčko a tak dál. No a aktuálně tedy akcie, krypto a drahé kovy. Krypto tady já osobně taky nakupuju, stahuju to tedy na krypto svoji hardwareovou peněženku. Jinak máme Bitpandu jako směnárnu a Bitpanda Pro, jako máme třeba Coinbase a Coinbase Pro, čili to je burza a tedy směnárna. Já to říkám v té recenzi, kde se nebudu úplně opakovat. Komodity nebo ty drahé kovy tu také nakupují v nějaké menší množství. No a teď právě ta svinárna přišla s akciemi. Takže se na ně malinko podíváme, tady nám už vlastně takhle skáčou kola, tady nějaké krypto a drahé kovy. A opět Bitcoin, euro, Apple a drahý kovy. Čili je tu vlastně všechno, co úplně potřebujeme, kromě teda Forexu, ale nějaký ten fiat by se tu taky našel. Jinak splní MiFID 2 pro Evropskou unii a AML5 jsou důvěryhodný podle Trustpilotu. Tady je k tomu více informací. Se podíváme rovnou na tyhle stoky. Wall Street without the walls, to se mi docela líbí. A tady právě ta novinka, že je to možnost nakupovat vlastně frakce, nakupovat zlomkové akcie třeba od 1 eura. Takže pokud tady nám stojí společnost Amazon 3000 euro, tak my nemusíme nakupovat tu jednu akci za 3000 euro, což je jeden z důvodů, proč já bych si třeba nemohl dovolit, ale můžu si takhle nakoupit právě tu frakci. A jinak tady je 24/7, čili tady Bitpanda vám tu chce slíbit, že si můžete nakoupit ty akcie 24/7, což samozřejmě není úplně reálný, když ty trhy nefungují, když jsou svátky, když jsou tedy zavřené, ale tady to nějak chce Bitpanda obejít. Zřejmě aftermarket, premarket, nějaká uzavírací cena, nevím, netuším, ještě jsem to nestudoval. Vlastně tohle je první víkend, kdy běží tady ty stoky, tak to je přes to týdenní obchodování, takže na to se ještě zaměřím. Když se nakoupíte nějaké ty akcie, tak vám společnost slíbí, že někde jsou uložené ty fyzické akcie, což zase bude určitě podporovat tu šílenost na tom akciovém trhu, protože oni musí teda někde ty akcie nakoupit, když si ti jejich klienti budou kupovat buď to ty celé akcie, nebo ty frakce. Je to tedy obchodování bez komisí a tedy s nějakými spready, s úzkými údajní spready, což na něčem ten broker musí vydělávat, čili úzké spready bez poplatků, další ty akce budou přicházet
když se podíváme schválně na ty stoky, tak třeba burza Binance, kde jsem vlastně dělal recenzi před pár týdny, ta tam má coin a má tam Teslu jako akciový tokeny. Tady už těch akcí je, jak vidno, opravdu celá řada, Peloton, Airbnb, Starbucks, Nike a tak dále. Jak říkám, odkaz na tu recenzi Bitpandy máte dole v popisku pod videem, je tam i nějaký referral link, pokud budete chtít podpořit tady ten YouTube kanál, ten portál Trade.cz. A jinak taková věc na závěr, samozřejmě, pokud bych už měl větší kapitál, tak bych určitě nevytvářel si to své akciové portfolio investiční na Bitpandě. Jednoduše já tu i to krypto vlastně stahuji rychle pryč na tu hardware peněženku. U těch drahých kovů tady mám docela menší sumy a samozřejmě já chci mít jaksi ty akcie fyzicky, chci je vlastnit. Pokud stojí akcie 100 euro, 90, 50, nevidím důvod, proč si nekoupit raději tu jednu fyzickou akci. Nevidím důvod, proč jít tady do z těch zlomkových akcí. Samozřejmě je to pro třeba nějaké obchodování, oťukání s tímhle tím světem, případně pro ten nákup těch vlastně frakcí, když jde Amazon, teď stojí aktuálně 2750 euro, tak samozřejmě tam je výhoda, že si můžu nakoupit tu frakci, pokud mi to ten můj akciový broker nedovolí, ale pokud už bych měl třeba 50 tisíc a víc, tak už bych chtěl mít někde nějaký dlouhodobý akciový portfolio. Tady bych si určitě do konce života nebudoval tady to své akciové portfolio, čili zase má to své výhody, nevýhody. Asi jsem to už řekl tak nějak všechno, co jsem chtěl říct. Bitpanda, jinak teď Bitpanda rozdává vlastně ještě nějaké peníze. Já jsem dostal 5 euro v McDonaldu. Čili jak by nakoupili akcie McDonaldu za 5 euro, tak on asi rozdávají tak nějak všem jako takovou akci, že to vlastně spouštějí, takže si můžete přijít i takhle na nějakou víru od 5 do 200 euro. Tolik asi ten úvod Bitpanda a Trade.cz a podíváme se na tedy technickou analýzu na Bitcoinu a na dalších kryptoměnách, čili takovým Bitcoin, BTC, USD, daily time frame, a já musím být trošku negativní, bohužel, i když samozřejmě jsem stále dlouhodobě nastaven na long, tak tohle je něco, co se mi aktuálně nelíbí. Vidíme tu krásný swing low, swing high, s kterým se drží ten uptrend, který byl právě teď malinko narušen. Jednak breakout tady tenhle z té rozhodující trendové linie, pěkný iniciační pohyb a ten trh se sesouvá stále níž, aniž aktuálně reaguje na tedy high volume node z nějakého předešlého pohybu, ale právě to, že se ten trh dostal dokonce pod tady tu swing low, tak se mi vůbec nelíbí. Vlastně vybral tam stop lossy, ale ukázal tam právě na tu sílu těch medvědů, slabost těch bíků. Ten trh v tom uptrendu by neměl vybírat právě tu swing low. Tady i ten trh několikrát reagoval pěkně v rámci i toho denního pohybu, a vlastně poslední tedy dva dny včera v podstatě nám tady breaklo i po tuhle úroveň, co by se nemělo stát. Ano, ten trh to takové může vrátit zpátky, pak mě bude velmi zajímat tady ta hranice 60 tisíc dolarů, což je silná psychologická úroveň, kulaté číslo, v minulosti hrála významnou roli, opravdu tohle překonávání té 60 je velmi důležité pro ten Bitcoin, a ten trh klidně může jít zpátky, tady vytvořit nějaké nižší high a pak už to opravdu bude vypadat zase o něco hůře, než to je teď, ale samozřejmě stačí tady jeden pěkný fundament a ten sentiment se nám sem vrátí, znovu se nám vylepší další support, samozřejmě potom price action, tyto dvě swing low, tato dvě swing low a potom tady zavření toho z toho skrytého gapu, 1, 2, 3 gap, single jednoduše z market profile, volume profile, pěkná low volume node, čili další úroveň potom tak těch 40 tisících dolarech, ale to už zrovna o celkem významném poklesu, i když něco celkem i obvyklého na tom Bitcoinu, nech tady ta situace je celkem dost podobná právě tady výprodej a další oslabování a následný all time high. Opět výprodej, další oslabování, další stanovení tady a poté stejně all time high. Čili se nám neděje zatím nic zásadního nebo nic jinak, než co bylo i v těch minulých pohybech. ETH, USD schválně ještě. Ethereum se celkem dařilo a jak vidno daří se mu i vlastně vzhledem k tomu Bitcoinu, vytvářel tady v tomto týdnu další all time high 2647
Čili se jaksi odklonilo od těch fundamentů, od toho sentimentu i na tom Bitcoinu, že potom, když ten Bitcoin hodně korigoval, tak to stáhlo i to Ethereum, ale ta síla, ty buy the dips, tady jsou nádherný, pěkná své supportní úroveň, poslední chop, krásná, krásný support, další support tady právě ta value area high, se horní hrana otestování, tady překonání předchozího all time high a potom teda 50% z té zóny, ale to už je opravdu nějaká, řekněme, cenová oblast, zóna, kde by ten trh měl opravdu začít reagovat. Pokud ne, tak bychom opravdu mohli vidět právě tu korekci Bitcoin 40 tisíc a Ethereum na tyto úrovně. LTC, USD, tomu se dařilo v těch posledních týdnech pěkně a teď on samozřejmě stažen také dolů tím sentimentem kolem Bitcoinu, čili více reaguje tak jako Bitcoin, než jako právě to Ethereum, což se teda samozřejmě nelze vůbec čemu divit. Tady pěkná teda reakce, tím na to jsou supportní úroveň, nádherný nákupní výběžky, ta síla tu také je, ty nákupy tu jsou, tady se asi čeká na nějaký fundament, nebo se možná jenom testují nervy těch nových hodlerů a nových kryptotraderů, kteří tady přibyli ve velké množství, samozřejmě 2021 BNB USD, podobně takto na těch vysokých úrovních, pokud jde o nějaké kapitalizace, tak jak vidno, ten trh nám spadnul z těch 2 bilionů dolarů na 1,86, dokonce i Bitcoin je pod tím 1 bilionem, 7-denní změna minus 20%, Ethereum 7, Binance Coin třeba jenom 1,3, dokonce tady nám pěkně roste, XRP se vrací zpátky na nějaké normálnější hodnoty, ale jsou tu i někteří vítězové, jako třeba Solana. Já jsem osobně už prodával část té Solany pryč, s částí držím, je to zajímavý projekt a ta má tady 7-denní změnu plus asi 40%, takže je to něco, jak tam ty pumpují jednoduše ty alty Sol, je to Solana, Sol USD, Solana, tak jak vidno, tady nám pěkně, pěkně vyrost. A jinak někdo mi psal do komentářů na YouTube, že moc říkám, jak vidno, já se to zkusím odnaučit, ale nějak mi to moc nejde, stále se dokážu přistihnout, že prostě říkám, jak vidno, asi jsem se na to někde prostě navyk, čili Solana, zbavoval jsem se části pozice, pokud vyrosteme znovu, zbavím se další části, jenomže takto řeším ty altcoiny, pak tu jsou další zajímavý coiny, jako třeba Pancake, taky mi někdo psal do komentáře pod YouTube video, aktuálně 30. nejhodnotnější měna. A ten Pancake, Solana, Uniswap, já jsem tu měl tady ještě přijeno DEX, hodně tady se začíná řešit, že se zvyšuje objem na těch decentralizovaných burzách, čili máme tu třeba Coinbase, centralizovanou, i dokonce akciovou společnost, ale máme tu potom ty decentralizované, které budou šlapat na paty právě tady těm burzám. A jak vidno, tak si tady vede velmi dobře právě třeba Uniswap, jeden z těch tokenů, který se dá nakoupit právě i na těch burzách, třeba na Binance. Tady jednak ještě můžeme vidět ten nárůst, zhruba ten poslední rok, právě nárůst na těch decentralizovaných burzách. Lidi se prostě bojí případné třeba regulace u těch centralizovaných a taková ta krátká ruka zákona u těch decentralizovaných burz, jako je právě třeba, ono má samozřejmě decentralizovanou burzu i právě Binance a tady jak vidno je k tomu používaný Uniswap, je k tomu používaný teda ten Ether. Tolik by asi stačilo, stále se nám drží Bitcoin na 8. pozici, dotírá na něj Facebook, máme před sebou earnings, doufejme, že tady nám Bitcoin vydrží ještě část na této úrovni, část času, prostě nějaký čas na této úrovni, tady jsme také řekli všechno zajímavé, tady se nám asi tolik nemění v té top 10 Dogecoin, neuvěřitelně stále se drží v top 10, Uniswap na 9. místě, Litecoin jen tak na 10. místě, hrozí nám tady opravdu sestřelení dokonce od Bitcoin Cash a že by Litecoin spadnul z té desítky. Prostě Dogecoin tady zabírá místo projektům, jako je Chainlink a další, který jsou zajímavý a mají možná více co přinést. Tady jsou tam nějaké další nezajímavé. Tak to bychom asi měli i z toho technického pohledu a přesouváme se tedy na ty naše zprávy z trhu. Je to tak, earnings si dáme za chvilku Finviz a je to tak, dáme si tedy zprávy z trhu. A není to tak, já jsem se tady ještě napil a vzpomněl jsem si na jednu věc. Teď jak to je BTC, tečka,
market kapitalizace, dominance Bitcoinu. Dominance Bitcoinu je na velmi, velmi nízké úrovni, na které jsme nebyli už poměrně dlouhou dobu. A pro mě to znamená jediný stále stahovat ty alty do Bitcoinu, případně ne do cashy, ale jak vidno, docela se vyplatí i do Bitcoinu, což tam není investiční doporučení, ale Bitcoin dominance výrazně klesá. Ze 72% se propadly až na vlastně těch 50%. Opravdu je to vlastně ta kapitalizace, tedy Bitcoin má téměř, má vlastně necelý 1 bilion dolarů a vlastně ten zbytek mají všechny ty další coiny, tokeny, altcoiny a tak dál. Stablecoiny zřejmě. Takže tady máme první vlastně nějaká silná supportní úroveň, kde by ten Bitcoin se mohl konečně vzhledem k těm, nebo vůči těm altcoinům zase začít zvedat. Čili to jsem chtěl ještě doplnit. A teď už tady ty zprávy z trhu, první obrázek, Joe Biden, jak miluje válku tady Rusko. Já mám trošku z toho takový pocit, že u toho Donalda Trumpa, on byl taky takový hodně akční, ale bylo to všechno takové na té bázi toho obchodu. Tady nám u toho Bidena více hrozí opravdu nějaký ten otevřený konflikt, spíše právě ten válečný. Rusko na té Ukrajině, tady se mi to celkem právě ten obrázek líbí. Na čipy čeká tady Apple, Samsung, Ford i GM, je to prostě vyprodáno, přijďte další měsíc, nepomáhá to dokonce ani Intelu. Jde on trošku vyklesal po těch kvartálních výsledcích. Tady nám medvěd trošku zařval v rámci toho týdne. Navrátila se nám ta korona, ale jsme vlastně zpátky na all time high. Ukážeme si za chvilku. No a Bitcoin, Dogecoin, Elon Musk, tady se mi pěkně líbilo. Bitcoinoví gambleři, spekulanti, pěkný pattern Dogecoin a další supporty na této úrovni. 207 lajků v této skupině, takže asi to má asi celkem vtipný, že meme coin. Nejlepší aktuálně investiční portfolio je dřevo, Dogecoin, GameStop a NFTčko. Ten Dogecoin už nám malinko splasnul, GameStop je v takových vlnách, dřevo, to je neskutečný biznis aktuálně. Samozřejmě i ta inflace, ale znamená ta chuť teď stavět a opravovat a tak dále z té Ameriky, tam je to neskutečný a opravdu se říká, že dřevo je takový aktuálně nový Bitcoin, no a NFTčka. Nemusíme říkat tedy teď malinko kryptoměny a pak se podíváme hnedka na akcie, komodity a další. Čili tady se nám snažilo akce chytit ten zájem o Dogecoin. Máme za sebou Doge Day a akce slíbilo, že by udělalo tu akci, kdyby Dogecoin dosáhl toho 1 dolaru, což se nestalo, takže akce nemusí nic dělat a trošku se přeživilo na slávě toho kryptosvěta. Time bude přijímat tedy Bitcoiny, tady ten crash, co se hodně vlastně přisuzuje pádu toho hash rateu, ale pak jsou zase zprávy, že to zřejmě nebylo kvůli tomu, takže je to asi zase ne tak podstatné. Z Číny ale celkem dobré zprávy. Čína začíná vnímat Bitcoin údajně jako právě nějakou alternativu investiční, čili konečně taková alespoň neutrální zpráva z té Číny. No jak vidno, tak se nám tady pěkně z hlediska nějaké té historie snižuje ta rozkolísanost, ta volatilita na ceně Bitcoinu. Jsou tu nějaké ty dropy, jako třeba když nám tady korigoval Bitcoin v březnu kvůli té pandemii koronaviru, ale to padalo zlato, stříbro, akciové trhy, vlastně úplně všechno, čili to se nelze čemu divit, ale jak vidno, máme tu tedy nějakou tu zužující se tendenci snižování té volatility a činěk stýblo, tady mě docela rozesmálo. Člověk může prožít plnohodnotný život i s jednou ledvinou, toto není investiční doporučení, takže takový vtipek. Od Čenka. Taky kauza Coinbase, o ně se řešilo, že CEO Brian Armstrong prodal 71% svých aktiv, pak se ukázalo, že on prodal ve skutečnosti méně než 2%, asi 1,5%. On prodal opravdu spoustu akcí, 291 milionů akcí Coinbase, ale co vlastně činilo 1,5%. Tam byl právě ten rozdíl, že oni vlastně udali nějaký počet akcí, kterých se budou chtít zbavit a on se zbavil ten první den 71% těch akcí, kterých se chtěl zbavit, ale to činilo pouze asi právě ta 2% z toho jeho celého budžetu, takže takový fakt, takový fake news, který vlastně prošel těmi trhy, jak vidno tady ještě, stále to jak vidno, tady ještě hodleři stále hodlují, ban v Indii, tolik jako lidi nezajímá už v podstatě, treasury, financial finance,
Money laundering, čili praní špinavých peněz pomocí kryptoměn, stále jedno z těch otevřených témat, které se vlastně řeší. Kdyby se zakázaly kryptoměny, tak samozřejmě asi nezmizí tady z ty špinavé praktiky, které úplně to asi krypto nevyřeší. Každopádně je to něco, co se asi bude stále ještě vytahovat, ale to je na debatu opravdu na hodně, hodně dlouhou. JP Morgan, pokud se Bitcoin nevyšplhá nad 60 tisíc dolarů, tak máme před sebou trošku negativní období od PayPalu, dcera Venmo také bude, tedy teď aktuálně umožní svým klientům nakupovat, držet a prodávat kryptoměny, takže se to dalo tak nějak očekávat, tedy pouze pro Spojené státy. O něm se vytahuje technická analýza na Bitcoin, spousta indikátorů, tady indikuje možné přeprodání a tedy potenciální dno na Bitcoinu a Czech Stable 2. Tyho česká koruna během pár dní posílila vůči Bitcoinu o 23%, docela volatilní měna. Gratuluji všem, kdo ji drží, ale už bych dále nespekuloval a vybral bych zisky do Bitcoinu. Takový opravdu, jakože česká koruna je takový altcoin, takový shitcoin, opravdu jedna z možností, jak v podstatě teď ten pád Bitcoinu okecat tím, že v podstatě jenom vlastně koruna vůči němu posílila, to je i tady dolar, a je možné vybrat ty zisky z toho fiatu do těch kryptoměn. Tady ještě, jak vidno, příliv těch kryptoměn, příliv Bitcoinu na burzi se opět zvyšuje. Opět zřejmě asi nováčci, řekněme, plaší, zbavují se těch Bitcoinů. Tady to vždycky vlastně vytváří nějaké to dno, ale uvidíme, ještě nejsme na tom úplném píku, jako tady ta otočka, čili ten pokles může i nadále pokračovat. Tady ještě jeden maník mého věku v Turecku měl kryptosměnárnu, kryptoburzu, tak utekl asi s 2 miliardami dolarů od investorů a teď ho vlastně hledají, takže pozor na to, stahujte opravdu ty bitcoiny a další krypto na své peněženky, nevím, na ty hardware peněženky, a tedy PayPal, Venmo potěšili, ale britská NatWest nebude obsluhovat podniky, které přijímají platby v kryptoměnách, protože jsou vysoce rizikové. A další tedy sekce máme akcie, z akcí je tady toho opravdu spousta. Máme tu za sebou earnings Kola, velmi dobré, zvýšily zisky, Johnson Johnson taky dobré. Kola a Procter Gamble vlastně zvýší ceny, protože roste cena komodit, taková už první nějaké známky té inflace možná. Netflix, tomu se příliš nedařilo, poklesl o 10% po vyhlášení těch výsledků, přidal vlastně jenom 4 miliony subscribes, očekávalo se asi 6,3 a čekají hlavně do dalšího kvartálu asi jenom plus 1 milion subscribes. IBMko potěšilo, ale vlastně to je stále v tom downtrendu. Intel moc nepotěšil, vlastně zvýšil zisky, tržby, všechno, ale nedařilo se mu v tom hlavním, v tom cloudu. Tady je vidno, máme tady Teslu, která měla ten crash s těmi lidmi, dva mrtví, ale údajně potom snad nešlo o to samořízení té testy, o ten self-driving. Vixco je na úrovních, jako jsme byli před tím propadem minulý rok, takže trošku tady zdvižený prst. Už to vypadalo během toho týdne na nějakou potenciální korekci, nakonec to všechno skončilo zase v zeleném. Virgin Galactic, tedy ARK, Katie Woods se zbavila nějakých akcí z PCE. Virgin Galactic, tedy také prochází docela slušnou korekcí, no a ještě podle vlastně Katie Wood, Bitcoin mining is good for the environment, takže zajímavá zpráva, asi nikoho to nepřekvapuje právě od Katie Wood, že je pro Bitcoin. Koronavirus, pandemie koronavirus stále tam tady hraje velkou roli. Na úvod toho týdne vlastně hrála velkou roli právě vlastně v tom sentimentu na tom akciovém trhu. Tady Amerika malinko zpomaluje s tím očkováním, ale to jsme vlastně viděli i tady v tomto případě, pak jsme se rozjeli znovu, čili tady pokud dojde k dalšímu navýšení, tak znovu to přenese ten optimismus do toho trhu, jinak ta čísla jsou stále velmi špatná, dosahujeme vlastně na nějaké rekordy v počtu nakažených, obětí, hospitalizovaných a tak dále. Nejvíc to odnáší tekon právě Indie, plus, vlastně každý den tekon plus 300 tisíc nově nakažených za den, jsou tam dva lidi na jednom lůžku, ty některé fotografie jsou, řekl bych, nepoužitelné i do toho z toho videa, to se objevuje na internetu. Nechtějte kon Inda vidět nikde, z další ban, tedy z Británie, Japonské na tom také poměrně špatně. Johnson Johnson, jejich vakcína bude brzy opět schválena k použití, protože sice má nějaké potvrzené
dopady na tedy ty krevní, nebo způsobuje ty krevní sraženiny, ale na druhou stranu stejně jako u AstraZeneca, tam převažují ty benefity nad tím rizikem, takže se zřejmě znovu spustí očkování Johnson Johnson a tedy v Indii máme v podstatě velký, velký lockdown, takže obavy trošku třeba z poptávky po ropě a tak podobně. Čína, USA, Rusko, jeden z těch mých oblíbených slajdů, čili nějaké informace opět z Číny, měli fórum, Xi tam mluvil něco o New World Order, malinko se to řešilo, ale pak to se celé zapadlo, Čína chce kontrolovat příliv kapitálu ze zahraničí, podle Bidena inflace není žádný velký problém, tady Brity, Biden, Rusko, USA varovalo Rusko, že pokud se něco stane tomu Navalnému, tak to bude mít dopad. Nakonec tam se také ta situace uklidnila, také Rusko se stahuje trošku od těch hranic Ukrajina Donbas, jinak pokud vás zajímá, tak Rusové jsou nejčastějšími zahraničními vlastníky českých společností, přes 13 tisíc, tak aktuálně vyhostíme 63 pracovníků ruské ambasády, že tam mini kauza na Česko-Rusko to stále pokračuje, Biden tady chce urgovat, tedy aby i další státy tlačily na tedy Čínu a tady nám ještě objevila se jedna další kauzička během toho týdne, vlastně tuším ve čtvrtek došlo k pěknému výprodeji na akciových indexech, který byl okamžitě skoupený, opět buy the dip, kdy vlastně Biden tedy zvažuje zvýšení, vlastně chystá zvýšení horní sazby daně z kapitálových výnosů na dvojnásobek pro ty, co vydělávají více než 1 milion dolarů ročně, s tím, že pokud by tam přišlo třeba i to zdanění bohatých, nebo jak by se k tomu postavili i ty další vlastně státy Spojených států amerických, tam by ty daně mohly třeba dosáhnout i na 50%, i více 50%. Na druhou stranu se začaly zase objevovat zprávy, že by to mohlo mít dopad pouze třeba na 1% Američanů, nebo spíš méně než 0,5% snad. A to je otázka, zda oni budou chtít vybírat ten profit, protože se stále spekuluje na tom, že vlastně tenhle návrh nemá vůbec šanci projít kongresem, takže se to vlastně celý zase spláchlo nebo zametlo pod koberec, jak chcete. Je to velké téma, ale zatím to není aktuální, zatím to není, takže to tedy nějak přeskakují Alan Cooper, takže jestli tomu rozumím správně, Fed nafoukne a Biden zdaní vlastně nepřijme platby federální vládě od Fed, což je celkem taky možná k zamyšlení. Keep calm and eat the rich. Breaking news, tady všechno, taková všeochuť. Tady se mi líbil akorát jeden takový komentář ECBčko, tedy ECBčko pokračuje v té uvolněné měnové politice. Tady byl tomu vlastně první komentář. Je to těžké rozhodnutí, zda tisknout, anebo tisknout víc. Jinak Biden tak on útočí třeba i na Erdogana, nebo útočí ne, ale snaží se opět trošku vyhrotit vztahy vlastně na všech frontách, tentokrát i tedy s Tureckem. US New Home Sales, ten nám raketově roste, jsme na podobný úrovni, jak vidno, tady 2000, Coca-Cola bude zdražovat, podobně jak jsem říkal už pro to Gamble, tady máme ten první nějaký možný dopad té zvýšené inflace, ale také obrovském růstu ceny komodit. Tady chtějí demokrati banovat mentolovou příchuť cigaret a také trošku teď se pustili do těch společností vlastně tabákových, chtějí snížit množství nikotinu v těch cigaretách, co jsem se někde slyšel, že by to spíš mělo vlastně zvýšit prodej těch cigaret, čili by jim to spíše mělo pomoct, ale viděli jsme vlastně pokles třeba o 15%, tuším Altria Group, která tuším mimochodem prezentuje výsledky další týden, čili ten hnedka další týden bude mít tuším Altria Group earnings, Taiwan Zero Emission, Europe Zero Emission a akcím v Evropě pomohlo třeba Nestlé, jeden asi nejlepší za posledních 10 let, takové výsledky earnings. Tak už jsme v tom sentimentu, v části toho sentimentu, valuace na obrovských úrovních, stále spousta společností nad tím 200denním klouzavým průměrem, které vždy vedou k nějaké korekci na těch akciových trzích, margin debt na neskutečné výši, all time high, a já stále čekám, kdy konečně přijde nějaká ta korekce dolů, která právě spustí ty margin cally a spustí až tu zase přehnaný ty výprodeje, ale zatím k ničemu takovému nedochází. Vypadá to, že sice obchodníci jedou na marži, jedou na páku, ale že mají stále dost peněz, protože stále se pumpuje.
Tady zóna bullish je v tomto ohledu až skoro trapná a zóna bearish, zóna bullish a zóna bearish. Tady jsme opravdu vyhroceni, tady spousta indikátorů prostě bliká červeně. Alokace u Bank of America, private clients, kolik vlastně drží těch akcí, kolik vlastně mají alokováno, tak jsme opět na all time high, opět. Tedy ta euforie je neskutečná, jít proti tomu je samozřejmě velmi špatný nápad, ale být all in v této situaci, myslím si, že by se to nemuselo vyplatit, a to je pouze můj názor. Tady jak vidno, tak ještě dochází k obrovským výběrům peněz nebo těch profitů u těch technologií. Kvéčka, Nasdaq, technologie. Máme tu pětidenní outflow, největší od roku 2000. A vlastně tak máme před sebou Big Tech Earnings, Facebook, Amazon, tuším, že takhle ty velké techy, podívejme se na to za chvilku, a dochází k velkému outflow. Nemusí to znamenat vůbec nic, ale může to být další signál k tomu, že i my bychom možná si mohli vzít část těch profitů, které tam máme. US Manufacturing je v inflekčním bodě, čili se bude dařit fundamenty. To makro je opravdu velmi dobré ve Spojených státech i v Číně, v Evropě a dál. Amerika zvažuje se trošku opřít do OPEC plus, že údajně tedy teďkon mají vliv na zvyšování ceny ropy. Něco podobného se řešilo, když ropa stála třeba $100 za barel. Teď se to řeší na této úrovni. Zatím také nic není schváleno, nic není potvrzeno a tady index vlastně komoditní, tak jak vidno, tak nám tady stále významně roste a tedy kdo to stačil vychytat, ten boom na těch komoditách, tak gratuluju. Mně se to, přiznám se, opravdu nepovedlo. Tolik ty zprávy z trhu. Podíváme se ještě na earnings, protože já vlastně čerpám vždycky ten svůj obrázek od nějakého z toho zdroje, Earnings Whisper nebo tak nějak, a on to vydává v sobotu někdy odpoledne, takže bohužel to mi tady prostě nevyšlo na tu sobotu. Ale podívám se tedy na Nasdaq, tak to bude zřejmě také kvalitní informace. V pondělí, Monday 26. apríla, dubna nám reportuje Tesla. Tesla, významný tedy Fundament Canadian Solar. Máme tu potom Tuesday 27. Microsoft, Google, Visa a další, tedy aftermarket, všechno, takže pozor potom po 22. hodině. Novartis, Eli Lilly, Amgen, jsou další, GE, Starbucks, je tady to opravdu spousta, BPčko. Ten týden, co je teď před náma, tak bude strašně volatilní, strašně důležitý, jak ty firmy budou reportovat. Apple, Facebook, Qualcomm, Shopify, asi jména, já tady znám se všechny, takže nechci to číst úplně všechno, eBay, jako jsem tam viděl, Thursday, tedy čtvrtek, Amazon, Mastercard, Comcast, McDonald's, Caterpillar, ten Atria Group, právě ten tabákový průmysl. Ukáže nám to tady ten graf, když si dáme? Neukáže asi cenový graf. Nevadí. Nevadí, podívejme se klidně potom Solo. A pak ještě v pátek ExxonMobil, Chevron, AbbVie, AstraZeneca, Aion, tam jsem dokonce i nějaký čas při studiích pracoval, no a to bude nějak všechno, čili neskutečná jízda je tedy před náma, mám z toho trošku strach, ale taky se malinko těším, ale víc mám strach. Mapy a grupy, podíváme se opět tedy tady na ten vývoj na těch akciových trzích, jedno týdenní změna, tak když se na to podíváme, tak to není úplně tak růžový nebo tak vlastně zelený. Máme tady Google skončil zeleným, Apple a Microsoft, ale jsou třeba Nvidia, právě ten Intel, který teda to schytal v tady ten týden minus 8%, možná dobrá nákupní možnost, příležitost, tak on všichni nakupovali Intel kvůli tomu či blackout, teď když Intel je levnější, tak zase od něho dávají ruce pryč, trošku takový ten klasický sentiment na těch trzích. Netflix, jak reportoval špatná čísla, Amazon, Tesla, tady se nám to tolik nezelená. IBM, skvělá čísla, ale IBM, když se podíváme, tak to máme teda také. Tam je ten trend, si myslím, celkem každému jasný. Hodně se teď do toho obouvají od roku 2013. V podstatě krásný downtrend. A tady potenciál možná konečně k tomu breaku uvidíme, i když teď
tady nám to breakne, ale komplety trhy za chvíli můžou klidně spadnout a taky nemusí. AT&T taky reportovali pěkné výsledky a dařilo se teda healthcare, FV, Metron a další, ale není to zas tak pozitivní, jak se může na první pohled zdát. Tady ty group screeny, jedna týdenní změna, tak opět nám trpěly energie, utilities, financials celkově na nule a vykoukli nám tu real estates a právě ten healthcare, čili real estates, se poměrně dobře dařilo. Měsíční změna real estates taky v podstatě velmi, velmi kladné a ten zelený sloupec, energie jsou stále trošku pod tlakem a tříměsíční financial industries. Ty financial se hodně řeší, že už možná dosahují na solidní úrovně pro nějaký ten výběr profitu. COVID, a to jsme tady ukázali zprávy a já tu mám ještě nějaké možná zprávičky bokem. Já se schválně kouknu, jestli jsem na něco nezapomněl. ECBčko pokračuje v uvolněné měnové politice, nakupují dluhopisy. Ropa, máme 28. OPEC, opět OPEC plus tedy meeting, takže na to pozor, tam se bude znovu řešit, neočekávají se výrazné změny, ale mohou přijít samozřejmě. Dále se řeší environmentalitika, životní prostředí, další peníze půjdou do stanic na dobíjení elektromobilů, spousta dalších miliard a solary a podobně. Jinak já jsem ty solary taky komentoval, když tady si dáte akcie, opce a články, tady asi přidám ještě nějaký další, ale tady máme ten Plug Power, Canadian Solar, Ballard, ty se k mě podívejte, dokonce to začíná stále, nebo stále se to vlastně omílá dokola a je to stále docela, tam ten potenciál ještě je. Máme tu makrokalendář a COVID, tak si dáme nejdřív makrokalendář, a pak si dáme ten COVID. Pokud je o makra, tak to vlastně dopředu známá, tak je to celkem nabitý týden, musím říct, 26. apríla, tedy v pondělí, Holiday New Zealand, hnedka z kraje, tady bude business klimatický index z Německa v 10.00, očekává se další vlastně zlepšení a pak good orders ze Spojených států, opět se očekává zlepšení a tedy možná takové nakupnutí do toho období earnings, uvidíme v úterý. Slabší data z Číny, boj, čili z Japonska, neočekává se výrazná změna, ale ten komentář může něco způsobit. Potom odpoledne Consumer Confidence, opět významný fundament ze Spojených států a API, API teď trošku překvapila vlastně s tím nárůstem té ropy. Nebyl tam takový pokles ten týdenní ropy zásob, jak se očekával. Ve středu CPI jako CPI jako bude významné pro všechny státy, pro všechno tady z toho reportování. Aučko tentokrát reportuje Consumer Climate z Německa, také může něco naznačit. Poté data ze Spojených států z Kanady, významné ze Spojených států, teda týdenní změna zásob ropy od EI a poté odpoledne industriální profit a tady významné tedy Fed FOMC ve středu ten další týden, takže 20.00. Jakoby nestačilo earnings, tak ještě FED a ještě další spousta fundamentů a koronavirus a tax od Bidena další geopolitické riziko. Ve čtvrtek Nový Zéland, Španělsko, Německo, nezaměstnanost také nám naznačí nějaký ten vývoj pandemický, postpandemický, spíše pandemický, CPI jako významný fundament, tady by dal možná klidně i ty tři hvězdičky, HDPčko ze Spojených států, Initial Jobless Claims, které ty celkem potěšili, jsme tu kolem 500 tisíc nových žádostí, čili i se docela očekává ten robustní nárůst právě té zaměstnanosti, čili pokles té nezaměstnanosti ve Spojených státech a potom pending home sales, obrovský teďkon boom v tom stavebnictví a tedy i v tom trhu s bydlením ve Spojených státech. A pak máme v pátek Japonsko, úplně dost fundamentů, hnedka takhle z kraje rána. Čína se tomu přidá kompozitní PMI, čili manufaktura a non-manufaktura služba 51,7. Očekává se další pěkný výsledek, možná trošku nějaké drobnější schlazení kvůli zřejmě nějakým slabším, třeba slabší poptávce z těch dalších zemí, které takhle soupeří, bojují ještě s tou pandemí koronaviru. HDPčko, Německo, další data tedy z eurozóny, jak vidno, poté CPI jako celkové z eurozóny a to je, jak vidno, velmi důležité.
To bude velmi podstatný fundament PCE ze Spojených států, HDPčko Kanada. A pak už to bude ten páteční dojezd. A to bude všechno, Saturday potom mají svátek a to nikoho nezajímá. Tak a jdeme tedy, jo, ještě na ten koronavirus, ještě nebude fundament, ještě nebude tedy technická analýza. Tady myslím, že mají takovou novinku, aktuálně daily cases 900 tisíc nově nakažených za den. Je to vlastně all time high, investory to nezajímá, jakmile se očkuje, tak je to asi nezajímá. Je to prostě stále špatný. Vznikají, no mohou vznikat nové mutace, úmrtí tam, kdy samozřejmě zvyšují kvůli tomu. Není to pěkný, ale samozřejmě trošku máme tady jaksi odlišnost od toho, z toho reálného stavu a toho akciového trhu. Tady se ho mluvilo o tom Japonsku. O Japonsku. Tam se Spojené státy a ty nám právě tady vytváří zatím celkem to pozitivum. Máme tu týdenní pokles asi o 10%, takže už se to vlastně řešilo, že to je nějaký nový trend dalšího vyklesávání, což právě tak on pomáhá opravdu těm investorům být zatím v klidu, i když vidí Indii a i když vidí tuhle jízdu 350 tisíc nově nakažených za den. Tady se musí zřejmě opravdu zmrazit ta ekonomika, jinak tady budou mít ale opravdu velký problém. Tady ty úmrtí 2600, v Brazílii tam bylo nějakých přes 4 tisíce za den, ale tady nám to taky raketově roste. A taky, jak moc ty údaje jsou, že přesní. Možná nás tady začalo konečně pořádně testovat, to jsem vlastně se mohl podívat, jestli tam testuje, pokud taková data vůbec teda jsou. Irán tady stále bojuje s tou pandemí a Japonsko se teď začíná celkem řešit a také máme náběh na tu další vlnu, čili olympiáda v ohrožení, Japonsko znovu poměrně špatný. A to už by bylo opravdu tedy všechno z těch fundamentů, sentimentů, zpráv z trhu a podíváme se na technickou analýzu. Techniku, jako vždy, začneme indexem S&P 500 a ropou WTI, naše dva indikátory globální stability a pohody. A tady už to vypadalo, že ten trh si opravdu zvolí tu správnou cestu pro mě a vyklesá nám tady zpátky otestovat ty předchozí all time highs, zavřít tady ten skrytý i fyzický gap, trošku sklidní tu situaci a pak se třeba pomalinku začne zase zvedat nahoru, ale pro to sklidnění té vyhypovanosti by se tu šiklo, no a nedošlo k tomu, máme tu opět další tedy týdenní nárůst, pokud se nepletu, je to tak, nakonec to v ten pátek ještě zvládli trošku vytáhnout nahoru, i když se v těch posledních, zase v té poslední hodince trošku tady byla nějaká nervozitka, možná nějaké výběry narychlo vlastně před tím earnings těch big tech. No ale držíme se u té horní rostoucí trendline. Já jsem tady už to komentoval vlastně v tom, na té Facebook, na Telegram skupině. Neděje se nám nic zásadně nového. Je tu ta reakce, je tu i ten breakout na tu vyšší úroveň, další pokusy, vlastně nějaký support, který potom může být právě breaknout. Teď máme ten support na této úrovni, kde opravdu hrozí ten breakout a to sesunutí. No ale teď máme ten earning, máme teda to, ty výsledky a ty fundamenty a Biden už se nikdo nebojí tady toho, tady těch daní zřejmě, takže asi další růst, no ten týden se vyznačoval nějakou velkou rozkolísaností, nebo open gap short a ty první dva dny reakce na špatná data COVID-19, opět to byl skvělý buy the dip, vyletělo nám to, tedy by to pokračovalo výše, kdyby Biden teda nepřišel s tím návrhem, který si postupně při tom premarketu ti investoři začali teda říkat, že to vlastně jenom návrh, který vlastně neprojde, takže naprosto zásadní rally v pátek, taková ta klasika páteční hope mod, VIXko crashuje, S&Pčko roste do nebes a to nám vytvořilo pěknou supportní zónu, kde by ten trh mohl znovu tedy reagovat. V případě breakoutu bych očekával teď už možná tu hlubší korekci, ale tady chybí ten fundament, chybí tam ten trigger, ten spouštěč toho většího výprodeje, který teď mohl přijít, nepřišel, takže stále jsme v silném uptrendu, stále má větší pravděpodobnost longy než shorty.
Pokud jde o ropu VTI, tak tady nám ten trh z kraje toho týdne, pátek, čtvrtek, středa, úterý, pondělí, nejprve pěkně rostl, potom přišel nějaký výprodej, i právě data z té Indie, reakce na tu možnost potenciální snížení té poptávky. Máme tu ale i pokles produkce ropy v Líbyi, teď to rozvolňování v OPECu, nárůst zásob ve Spojených státech. Takže těch fundamentů nebo těch zpráv toho, těch dat, která útočí na ropu, je tu mnoho. Ta ropa, jak už jsem říkal, se v minulém týdnu jsem to, pokud jim komentoval, tím způsobem, že právě tady narážíme na resistance a že bych se nedivil, kdybychom byli tady v této zóně a ten trh se sem opravdu dostal a reagoval. Čili stále si myslím, že jsme na takové férové ceně, pokud by ten trh se vydal někam výš, někam k 70, tak už by byl velice nebezpečně, ve velice nebezpečné zóně, že by se vlastně začal komentovat i ze Spojených států, i pro OPEC to není úplně dobré, ani pro další země, aby se ty vlastně další státy zapojily do té těžby, kterým by se to už vyplatilo. Stejně tak ten pokles, teď ten OPEC vlastně sleduje každý pohyb té ropy, čili nějaký významný naopak pokles by mohl být opět doprovázen utahováním těch kohoutků v OPEC, OPEC+. Takže ty extrémy bych si hlídal, tady jsme už dlouhodobě kolem nějaké té férové ceny. Tak COT report se nám aktualizuje v sobotu, jak vidíte, tak já natáčím někdy brzo ráno, takže jsem ještě neměl úplně šanci to projet před tím videem, ale když se podívám takto zběžně, tak vidím, že ropa VTIčko, velcí spekulanti, nějaký menší pokles, ale ta data jsou z úterka a v úterý, tady dokonce, tady bylo pondělí a úterý došlo k tomu výprodeji, čili tady byla ta změna, takže nám to vlastně reflektuje už tady tu změnu nějaké té nálady, ale jsme stále na těch vysokých úrovních podle indexu 0,8, tedy z 1,0 komplet, pokud si tu dáme schválně klidně net pozice, tak nám to tu vyprofiluje to samé. Jsme dlouhodobě na vysokých úrovních, stále bych očekával spíše konsolidaci nebo nějaký drobný pokles, protože jak jsme se dívali už minule na tu term structure, tak ten pokles se nám tam celkem rýsuje. Pokud jde o poptávku, tady už jsem musel změnit ty kontrakty, jsme na pěkném supportu, tady ještě nedochází k breakoutu té nuly, která minule přenesla tu ropnou krizi. Tady nám naopak spíše v úzovkách hrozí ten breakout vzhůru a další růst ceny ropy. Dolar se nám drží na těch nižších úrovních, to si ukážeme za chvilinku. Je tolik asi ropa, tedy jsme na férové ceně. Jak longy, tak shorty mají podle mě i tady 50 na 50, obě mají stejnou šanci. A teď ta nervozita před tím OPECem také může hrát svoji roli 28. dubna. Další komodity, když se dáme tady komodity, tak kukuřice, když už si myslím, že to je mimo realitu, tak ty zrniny tam přidají další procenta. Tady jsme na celkem pěkné rezistenci. Ten měsíc tady je další super longový, ale ten týden tento. A to dokonce tady došlo u té bossy k rollouveru. A stejně to ten trh takto vytáhnul zpátky, čili i pozor na tyhle rollovery. Já taky můžu zahýbat tím kapitálem. Čili neskutečný další nárůst kukuřice, která nám ukazuje záda z 300 na 600. Dvojnásobek, Čína stále nakupuje ve velké množství, ale chci říct, že všechno jednou končí. Káva nám tady atakuje znovu tu rezistentní úroveň, další několikátý atak a potenciál, kde káva je podle mě dlouhodobě podhodnocená a tady vidím ten potenciál pro ten další růst, ale trošku mě znervózňuje samozřejmě to, že tu máme nějaký komoditní boom a ta káva prostě je stále dost slabá, že pokud by došlo k nějakým korekcím, ta káva zřejmě to schytá ještě o to víc. Cukr se nám vrátil vlastně zpátky po breakoutu takové té trendové linie, tady pěkně to vypadalo už na nějaký ten pokles, první support, pullback zpátky, teď malinko nervozita i právě vzhledem k tomu, co se bude dít na té ceně ropy, jinak ta i vlastně ta
ten cukr, možná můžu ukázat, se podle mě trošku, je trošku přehrátý taky. My July price underline, tedy se podívá na poptávku po cukru, která absolutně nereflektuje ten vývoj v podstatě na té ceně toho cukru. Ten cukr se dostává blízko, vlastně ta fialová křivka, blízko k těm předchozím úrovním. To je vlastně tady ta situace, akorát tady tou křivkou, ale ta poptávka dost nám spadla a drží se dokonce stále nízko, takže a kdyby nám konečně ta ropa dokázala nějak breaknout dolů, vyklesat, tak tu vnímám docela silný potenciál taky na short cukr, ale nic není investiční doporučení. Zlato nám pěkně breaklo tu klesající horní trendline, pěkná reakce, double bottom na low volume, low volume area, kde je volume area high, na volu area low, čili volu area high, tak dokonce dochází právě k tomu breakoutu. Už se mi to začíná skutečně líbit na sledování nějakého potenciálního longu. Tady jsem se zda neměl, jak říkám, čas se úplně podívat v rychlosti, nebo podívat se, obvykle mám v sobotu na takový ten průzkum těch trhů. A tady už se mi líbí, opravdu začíná se vytvářet vyšší high, vyšší low. Chtěl bych ještě asi vidět jedno vyšší low. Máme low, chtěl bych asi vidět ještě jedno vyšší low a ten případný break by mohl být už zajímavý i právě pro nějaké to, pro nějaký ten krátký swingový obchod, ne tedy investiční investace, dá podle mě do zlata stále, zlato má tam ten prostor stále dost velký a i ta inflace, jak nám tady stále v hlavách zní, tak by mohla tomu zlatu pomoct i ten klesající americký dolar a to zlato tady má ten prostor pro navyšování, ti velcí spekulanti mají ten prostor pro navyšování těch pozic ve zlatu. Netgasko malinko nám tady vyrostlo, dolar si dáme za chvilku, měď je na asi 9 lety maximum, to možný, naposledy 2011 snad tady jsme zavřeli, jsme byli malinko výš, ale tady to zavření toho trhu, vlastně týdenní zavření, jsme právě na tedy nějakým 9-10 letým maximu, 20, 10 maximu, 9-10, takže celkem silná resistance, ale ta poptávka poté měně dál pokračuje a ten hope moč v tom recoveru taky, ale také tady z dvojky na 4, také dvojnásobek, nějakou tu korekci, by si to možná už také zasloužilo. Gas oil a tom podobně, FEMIS neobchoduju, nesleduju, teď jsem se to díval poprvé, také celkem asi zřejmě emisní povolenky, pokud se nepletu, Tecton Emission CO2, tak je velké téma, takže nám tady pěkně rostou, ale sám tedy to neobchodu, takže nesledu a nemůžu úplně říct. Ještě jednu jsem tady věc chtěl vlastně probrat, abych na to náhodu nezapomněl, a to je Aut JPI, který se častokrát sleduje právě vzhledem i k indexu S&P 500, protože se nám tu také objevily zprávy Nikkei, že Nikkei tady vytváří pattern, který vytvářela i při té poslední korekci. Tady vlastně nějaký ten strop, nižší low a poté přišla korekce. Tady jsme viděli na indexu S&P 500 vyšší high, no vyšší all time high a tady nám to indikovalo, to FJPčko, ta Nikkei, nějakou případnou divergenci. A to samé se nám děje teďkon. Opět nám Nikkei tady ukazuje nějakou divergenci, zatímco index S&P 500 bourá tady all time high a podobně je na tom i právě Aut Japonec, daily time frame, který podobně tady ukazuje nějakou slabost na tom trhu a je to další varovný signál, že by se mohlo schylovat k něčemu většímu, nějakému většímu výprodeji, ale samozřejmě zase ta pravděpodobnost je stát na té straně long, ale tady ty signály se mi osobně právě nelíbí proto, abych byl v tom trhu all in na těchto cenách. Stříbro podobně tedy v konsolidaci, platina se snaží breaknout ten triangle palladium, jiná vlastně all time high, boom, elektromobilita a splnění emisních limitů, koronavirus a teď aktuálně další palladium, jak říkám, mám tam ten článek teď nový na trade.cz, vítko, pšenice, podobně jako kukuřice, další nárůst, podobně taky potom i sojové boby na
jedny z nejvyšších úrovní tady od roku 2014, pěkná mimochodem resistance, ale chcete tohle shortovat? Tak mi potom napište. Kakao je jedna z těch komodit, jako třeba káva, která se nám drží poměrně dost nízko. Má proto své důvody, COT report ji stále nevidí, nebo COT index a ta technika ji stále nevidí na nákup, ale je to možná jeden z potenciálních terčů investorů ke spekulaci, že i to kakao by se mohlo konečně malinko zdražit. Asi ti, co se věnují pěstování kakao, tak teď se dívají na růst ceny těch komodit a ta jejich komodita se plácá pořád dole. Cotton, bavlna, taky další, tedy po tom breakoutu té trendline, tak opět návrat zpátky. Zase bych byl hodně opatrný, už jsme na vysokých úrovních, tam ten sentiment je stále vyhrocen. Rýže nám tady breakla, ale to je trh, který mu bych se vyhnul a F Orange je zatím na těchto úrovní, řekněme spíše nízkých, nižších, taky tu je potenciál, ten nám ten trh vytváří pěkně nějaké dlouhodobé trendy, tak nějaký potenciál v ten breakout. A teď už si dáme Fiat Forex minové páry a začneme jako vždy FUSD. FUSD, americký dolar, weekly time frame, celkem jasný pokles. Tady potom short pin barů na 50% skumulace, engulf a pokles. Čili z technického hlediska to asi dalo brát. Já jsem to samozřejmě nebral, nechci shortovat dolar. Už i ti velcí spekulanti nám tam vytváří nějaké to potenciální dno. Vidíme tady pokles toho trhu samotného. Pokud si dáme DX, americký dolar, velké spekulanty, tak ti tady se domnívám už vytvořili to dno a už by ten dolar nemusel předvádět takové pohyby, jako jsme vlastně viděli v těch předchozích, čili breakout těch kumulací na ty nižší úrovně, čili nějaký další breakout, že by k němu nemohl dojít, se říct nedá. Já jenom to vnímám tak, že už by to začalo vadit asi i dalším monthly, tak ten prostor pro tu korekci samozřejmě, i když se mám data jenom do roku asi 2014, tak ten prostor pro tu další korekci tady stále ještě je, i kdyby ten trh měl třeba si on dojít tady pod tyto úrovně a zase třeba vrátit zpátky a dojet ten rok v té konsolidaci, teď ten nástup v rámci toho roku aktuálního byl pěkný, ta korekce už je vyloženě opravdu taková připomínající tento výprodej, po kterém ale přichází ta konsolidace, čili možná i po této korekci přijde ta konsolidace v této úrovni, ne na té právě nižší, že to dno už bude stanoveno, ale to jsou takové predikce, spíš názory, nedokážu, neví to samozřejmě nikdo, všichni víme, víte co, a tady nám ten trh breakuje supportní úrovně. Já jsem tady komentoval vlastně v minulém týdnu, že moc nechci vidět breakout tady těch úrovní, ono tomu došlo vlastně dneska v pondělí, trh se vrátil zpátky pullbackem, čili nádherná situace pro ten další short a v pátek to close zase na nižších úrovních, čili je tu ten trh nastaven do toho dalšího týdne pro další spíše nervozitu a vyklesávání. Máme tam ty fundamenty, nějaká panika může ten trh zvrátit, ale na to by se nalo úplně stavět po každý. Dáme se rovnou price profile na euro USD, protože euro se nám tu dělá, přesně to jsem asi říkal minulý týden, i když se nechci vůbec chvástat, tady ten magnet, ta market profile teorie je prostě neskutečná. Magnet POCčko, high volume node, oblast toho zájmu investorů. Ten trh nám tady nádherně reagoval na tu předchozí resist, tady nám potom vybral teda stop lossy, vrátil se zpátky pullbackem na tuto úroveň, čili z technického hlediska tady šlo brát spousta obchodů, dalo se, nebudu říkat, že ne, a ten trh dále pokračuje tedy směrem právě na to PO, což na ten magnet toho trhu. Pokud by ten trh teda šel výš, tak bych tu očekával spíš nějakou konsolidaci, pokud by se ten trh dostal právě nad tyto úrovně, tak už je zase zralější spíše k tomu shortu zpátky, k tomu magnetu. Pokud by ten trh vybral cestu spíše dolů, tady třeba i breakout nějaké té trendové linie, tak první pěkný support na této úrovni opět nám tu bude držet. Je tu ta reakce toho trhu celkem evidentní low volume node, čili ten trh tady nechce vůbec být, tady vytváří pouze prodejní knoty, nebo to breakne singlem a opět pouze knoty a tady, čili velice důležitá cenová úroveň low volume node,
z pohledu tedy market profile, teorie market profile, další support v této, řekl bych spíš až zóně. Ale teď to obchodování vlastně není snadný. Ani na tom Forexu, ani na těch komoditách, na těch akcích vlastně si stačí sedět na rukou a sledovat. Libra nám tady porušila ten rostoucí trendový kanál, ale stále se nám drží celkem pozitivně. Weekly tu máme vlastně další nárůst, což ale samozřejmě také je z důvodu spíše té situace kolem amerického dolaru. Kdybych tu něco intraday vyloženě chtěl sledovat. Tady v tom týdnu byla další reakce na úroveň, kterou tu sledujeme společně už několik týdnů, čili ta bude fungovat i nadále, silná rezistentní úroveň. V případě toho breaku pak ten trh si může dojet právě až do této oblasti, tady má celkem dost volného prostoru na to vyplnění. Trh se vrátil zpátky vlastně během toho týdne na open, otestoval a potom ten páteční výprodej na dolaru pomohl i té britské libře. Čili ta britská libra sama o sobě není až tak silná. Tady máme price action, tedy support, ale to není něco, co bych tady vyloženě, to mě úplně zlákalo. Podle market profile tu při cestě nahoru máme první důležitou rezistentní zónu high volume no, kde ten trh už to vlastně takhle otestoval malinko rovnou při tom breakoutu, což mi trošku brání i tam po nějakou větší pozici high volume na této úrovni, tady se mi nelíbí určitě ta price action, čili to není tady z mého pohledu nic aktuálního, pokud máte teda jináčí názor, samozřejmě budu dát za komentář pod tohle z toho video. USD Japonec weekly další pokles, tedy po tom silném nárůstu, samozřejmě opět se tedy nedařilo americkému dolaru vůči japonskému jenu. Japonský jen tady velice pěkně, šikovně breaknul tuhle tu supportní úroveň low volume area low, tady přišlo tam na tom startu do toho obchodního týdne pěkný breakout, pullback zpátky a další pokračování toho trhu směrem dolů, čili stále se v tom downtrendu a stále tu je větší pravděpodobnost, že ten trh půjde na ty nižší úrovně. Tady ostatně nemá příliš mnoho odporu, tedy podpory, řekněme odporu při tom poklesu a podpory. USD Kanada, tady došlo k dalšímu pokusu o breakout téhle z té klesající trendové linie, u které se vlastně držíme už úplně dlouhou dobu, na což jsme nebyli v minulosti zvyklí. Tady docházelo k nějakému retestu a další pěkný výprodej a tady se držíme opravdu u té klesající trendové linie a je tu potenciál pro ten break, stále to sleduji, už to vypadalo i v tomto týdnu, že by mohlo k něčemu dojít. Nakonec tam přišly fundamenty z Kanady, která jako první začíná tak nějak utahovat tu měnovou politiku. Nějak se začíná malinko řešit, že už by možná nebylo dobrý tolik tam pumpovat. No a té Kanadě to teda pomohlo a vrátila se takto zpátky pod tu klesající trendovou linii. USD Švýcar, weekly, tedy další pokles daily. Jsme vytvořili tedy další nižší úrovně, vracíme se zpátky na těch 50% z předchozí kumulace, což je jistým smyslu pěkný support, ale že by to bylo něco, co bych teď chtěl sledovat a obchodovat. Tady podobně jako u USD Japonec, ten vlastně pondělní breakout a následně ta vracečka zpátky na silnou support resist, čili tato úroveň je silná, aktuálně tedy rezistence, dvakrát pěkný support, breakout singlem a dvakrát pěkná resist, čili další může být opět znovu pěkná resist. V případě breakoutu zase to bude pěkný support, třeba pro ten pullback zpátky do toho longu, ale ten trh nám tady naznačuje další potenciální pokles. V tom dalším týdnu, jak nám ten dolar oslabuje, snad jsem i viděl, že znovu ho nějaké banky začínají shortovat. Out USD nám teda překvapivě nedrží takovou tu risk on vlnu, jak vidíme výprodej na americkém dolaru a čekal bych opravdu rakety na out USD, na ZD USD, které nám drží a úplně ten risk on teďko nehrají. V pátek teda pěkný upside, ale právě ten dolar tam hrál tu svoji roli. Jinak vlastně konsolidace a nic zásadního, takže se možná čeká i na nějaké vyjádření data právě tady z těch antipodů, z těch protinožců.
ale čekal bych tu nějakou větší aktivitu. Zase mi to říká něco o tom, že možná ty akciové trhy jsou trošku přepálený, ale jinak ti investoři už si všímají trošku těch rizik, tady potenciál u NZD USD, tedy konsolidace v této oblasti, jinak z toho intraday pohledu tam nemám vůbec nic a myslím si, že jsem tu dneska už řekl opravdu všechno, možná až příliš, ne? Japonsko, F1, Suzuki Until End, Indie, 350 tisíc jsme se ukázali vlastně teďkon zprávy na investingu, New World Records v Indii, takže špatná data z Indie, Biden tedy tlačí ty další spojence, aby tlačili na teda Čínu, Netflix, tedy Johnson & Johnson, že mě bude opět povolen vakcinace ve Spojených státech, kde opravdu nic teďkon teda nového není, doufám, že nevadí, že tento video komentář bude v sobotu, nebo že je v sobotu. Díky za pozornost, budu rád za váš like, komentář a odběr. Mějte se hezky a naslyšenou.